že v prosinci schválilo zastupitelstvo zásady pro spolupráci s investory. V tuto chvíli jsme zhruba 3 měsíce, tak říkajíc, v provozu. A je potřeba říct, že ta praxe jasně ukazuje, že investory zajímá tyto zásady a jejich hlavní otázka je vlastně, kam ten investiční příspěvek vlastně je investován. A tady je potřeba říct, že ty obavy, které byly, že je to jakási daň, tak se nevyplňují, naopak sami investoři přicházejí z nápady, kam investovat ten investiční příspěvek tak, aby se zlepšila kvalita života těch lidí, kteří v daném území budou žít. Je potřeba říct, že některé investory to opravdu odrazuje a jsou to zejména ti investoři, kteří přišli, řekněme, to území tak trochu jenom vytěžit. Ale samozřejmě ti investoři, kteří přicházejí s nějakou komplexní myšlenkou budování nových čtvrtí, tak naopak tuto naši aktivitu vítají, protože těch peněz, které se investují do daného území pro zlepšení té kvality života a té kvality prostředí, tak je opravdu hodně. A město, tak jak je postavený rozpočet, nemá zase tolik peněz, které by mohlo investovat a tímto způsobem se dané čtvrtě určitě viditelně a citelně zlepší. Každý příspěvek schvaluje rada, zároveň vlastně rada schvaluje i vizuál daného projektu, jak bude ta čtvrť vypadat a s tím i kam bude investován daný příspěvek. Takže v tuto chvíli už máme, řekněme, několik jednotek vybraných nebo dohodnutých smluv o výši příspěvku. Zhruba v tomto kvartále ještě, řekněme, doputují řádově desítky milionů korun, které budou investovány například do zastávek MHD, do cyklotras. Případně máme v plánu jeden koupací rybník, který by měl být zaplacen vlastně pro lidi. Takže řekněme, za tento rok očekávám zhruba 100 milionů, která by měla být investována do zlepšení veřejného prostředí města Jihlavy.